Příjemné odpoledne, dámy a pánové, je tu další díl soutěžní hry pro přátele zdravého hazardu. Souboj hráčů v tom díle minulém nenechal určitě v klidu nikoho z přátel zdravého hazardu. Hlavně v tom druhém kole, tedy v duelu, tam spustili oba dva hráči, ti nejlepší borci, takovou přestřelku znalostí a vědomostí, až z toho přecházeli uši i oči. A k vítězství nakonec, jestli si dobře vzpomínáte, to bylo neuvěřitelné, nestačilo přes 290 tisíc bodů. Taková to byla skvělá úroveň. No a vítěz tohoto klání je dnes opět tady, za chvíli mu pohledneme do tváře, ale vezmeme pěkně zleva, to znamená od stolečku číslo 1, naše dnešní tři hráče. Takže u jedničky stojí pan Jiří, dnes v současné době už důchodce, z Prahy 9 Stříškova. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. U prostředního stolku pan Petr, technický pracovník z Brna. Dobrý den. Vás vítám. No a ten, o kterém jsem před chvilkou hovořil, vítěz toho minulého úžasného pořadu byl pan Jan, a je jim tedy pan Jan, informatik z Liberce. Dobrý den, vítám vás. Takže uvidíme, jestli pak se bude ten minulý pořad opakovat, ale říká se, že dvakrát nestoupíš do stejné řeky, takže dneska to může být třeba možná i lepší. Uvidíme už od prvního kola. V prvním kole nás čekají tato témata. Divy přírody, slavné lodě, nacističtí pohlaváři, Oskar Kokoška, sportujeme a hrajeme a tři stejné souhlásky. Pan Jiří je určitě připraven k prvnímu výběru. Oskar Kokoška ze 2000. Oskar Kokoška zemřel roku 1980 a obsáhl délkou života osudy dvou generací. Odhadněte s tolerancí 5 let, kolika let se dožil. Jiří. 98. Tak, vešel jste se do té tolerance, bylo to 94, ale uznáváme. Jiří. Oskara Kokoška za 3000. Ke kterému uměleckému směru je řazeno vrcholné Kokoškovo výtvarné dílo? Řadíme je k expresionismu, i když se nevčlenil do žádné umělecké expresionistické skupiny. Jiří? Nacističtí pohlaváři z 2000. Byl Hitlerovým osobním tajemníkem a blízkým spolupracovníkem. Od roku 1941 působil ve vysokých státních a stranických funkcích nacistické říše. V roce 1954 zmizel beze stopy. Iniciály MB, takže jak se onen nacistický zločinec jmenoval? Jene? Martin Bormann. Martin Bormann, ano. Totéž za 3. Od roku 1932 byl předsedou Říšského sněmu, od roku 1933 říšským ministrem letectva. Podílel se na zřízení gestapa, koncentračních táborů a remilitarizaci Německa. Iniciály HG a jméno? Petr? Göring. Hermann Göring, správně. Petře. Divy přírody za 5. V klíně mezi hranice Bolívie a Peru leží nejvýše položené splavné jezero světa s ostrovem, na němž leží trosky chrámu slunečních panen. Jak se toto jezero jmenuje? Jene? Titicaca. Titicaca. Toto je za 4. Uveďte název moře, které bezprostředně obklopuje ostrov Capri se známou modrou jeskyní. Jiří. Tyrenské. Tyrenské, správně. Ano. Středozemní moře, to by mi třeba nestačilo, ale Tyrenské velice správně. Nacističtí pohlaváři za 1000. Tento nacistický generál, válečný zločinec, od roku 1940 polní maršál, podepsal 8. května 1945 bezpodmínečnou kapitulaci Německa. Jeho jméno zní? Jene? Keitel. Keitel. Wilhelm Keitel, správně. Toto je za 4. Co k tomu říct, že máte další 4000. Toto je za 5. V době, kdy vypukla druhá světová válka, byl náčelníkem Abwehru. Po atentátu na Hitlera skončil na popravišti. Jak se tento nacistický admirál jmenoval? Jiří. Canaris. Ano, Wilhelm Canaris. Popraven 9. dubna 1945. Jiří. Prémie.
Tento nacistický generál policie byl v letech 1942 až 3 zastupujícím říšským protektorem v protektorátu Čechy a Morava. Jak se onen nacistický pohlavár jmenoval? Jiří? Heydrich? Ne. Byl to jeho předchůdce. Předchůdce, možná spíš následovník, já teď nevím přesně, Kurt Dalug. Jiří. Divy přírody za 2. Největší deštný prales a vůbec největší lesní plocha na světě se nachází v povodí které řeky? Jiří? Amazonky. Ano, tady je to jasné. Amazonka. Divy přírody za 3. Tato hora měřící 4478 metrů a tyčící se nad švýcarskou vesnicí Zermatt není nejvyšším alpským velikánem ani není nejvyšší horou Švýcarska, ovšem je známa svým krásným tvarem, se 4 výraznými stěnami a špičatým vrcholem připomíná pyramidu. Uveďte její jméno. Jiří. Matterhorn. Je to Matterhorn, ano. Švýcaři milují tuto horu. Divy přírody za 1000. I vy jste vykopal drobný poklad mezi divy přírody. A prémie? Na kterém ostrově u břehu Jižní Ameriky se nacházejí velká jezera přírodního asfaltu? Trinidad? Ano, správně, je to Trinidad. Takže si můžete oprávněně vybírat body nebo peníze? Peníze. Máte prvních 5000 na kontě. Sportujeme a hrajeme za 3000. Jak se ve volejbalu říká úderu, kdy hráč spojí ruce a předloktí a vytvoří rovnou pevnou plochu pro dopad míče? Míč by měl dopadnout nad zápěstí, asi tam, kde bývají hodinky, ale neměly by tam ty hodinky být, Jiří. Bagr. Bagr, ano, když jsou tam hodinky, mohou špatně dopadnout. Hrajeme a sportujeme za 4000. Ze které země pochází hra jménem Halma? Petře? Ze Švédska. Ne, ne. Soupeři? Když by tak možná ten název napovídal, je to z Japonska. Jiří? Sportujeme za 5. Která šachová figurka se smí pohybovat všemi směry, ale jen v jednom tahu, jen o jedno políčko? Jiří? Král. Král, ano. Sportujeme za 2. Další poklad. Sportujeme za 1. Děti i dospělí se často baví hrou, která se jmenuje dáma. Z kolika kameny se vlastně hraje? Jiří. No buď z 8 nebo ze 12. Ano, to je pravda. Buď 8 nebo 12. Samozřejmě na každé straně. Jiří. Prémii. Vrchkoulí patří mezi běžné atletické disciplíny. Koule, kterou se vrhá, má různou hmotnost pro muže a pro ženy. Kolik váží koule pro ženy? 6 kilo. To byste jim tedy ale opravdu nepřál. Jenom 4 a i tak to je, myslím, dost. Slabý. Pro muže je větší, samozřejmě. To je těžší taky, skoro 7¼ kila, tedy ne skoro, ale téměř přibližně. Jiří. Oskar Kokoška za 1000. Portréty Abelové, Casalse a Richtera svědčí o Kokoškově zájmu o jiný druh umění než malířství. O který? Jiří. Hudba. O hudbu, ano. Jsou to hudební virtuózové. Jenny Abelová je houslistka, Casals violončelista, Richter klavírista. Jiří dál. Kokoška za 4. Soubor litografií Snící chlapci věnoval Kokoška prvnímu předsedovi vídeňské secese malíři... Jehož jméno zní Gustav Klimt. Jiří. Kokoška za 5. Stejně jako Kokoška má své české kořeny i tvůrce moderní rakouské lyriky, malířem obdivovaný autor sbírky Sebastian Vesnu, Georg, doplňte jméno. Georg Trakl. Jiří, prosím. Prémie. Určete přibližně dobu, v níž Kokoška přebýval 4 roky v Praze. Začátek 20. století. Tak to ne. Před druhou světovou válkou, 34 až 38. Dokonce byl státním občanem Československa do roku 47. Jedem dál, Jiří.
Slavné lodě za 3. Anglický mořeplavec a korzár Sir Francis Drake se plavil na lodi jménem... jménem Golden Hind, česky Zlatá laň. Slavné lodě za 4. V srpnu 1807 vykonal s úspěchem Robert Fulton dálkovou plavbu New York Albany se svým parníkem a ten parník se jmenoval... Byl kolesový, dosáhl rychlosti přes 8 km v hodině proti proudu a 150 mil, o kterých hovoříme, urazil za 32 hodin a to nejdůležitější, jmenoval se Clermont. Jiří. Slavné lodě za 1000. Na svou poslední plavbu se roku 1776 vydal slavný mořeplavec James Cook se 3 loděmi. Řekněte jméno alespoň jedné z nich. Jmenovali se Resolution, Discovery a Lion, čili česky rozhodnutí, objev, Discovery a Lion je lev. Krásná jména. Lodě za 2. Ruský mořeplavec Fabian Bellinghausen vyplul roku 1819 na antarktickou expedici na 2 šalupách. Uveďte jméno alespoň jedné z nich. Ta jména jsou známá i z pozdějších názvů, ovšem ty názvy se týkají už něčeho jiného. Vostok a Mirný. Lodě za 5. 21. října roku 1805 padl na své vlajkové lodi Victory nejslavnější anglický admirál. Řekněte jeho jméno. Petr se přihlásil první. Wellington? Ne, to nebyl on. Soupeři? Jiří? Nelson. Ano, Horácio Nelson. A prémii? Angličtí náboženští emigranti, otcové poutníci, dorazili k americkým břehům na lodi, řekněte její slavné jméno. Jiří? Bylo to v listopadu 1620. Založili město Plymouth ve státě Massachusetts a loď se jmenovala Mayflower. Jdeme na 3 stejné. Souhlásky, Jiří. Souhlásky za 1000. Za 1000, ano. Ve výrazu označujícím zásadní popření základních zásad liberalismu, občanských práv, individuální svobody, zákonnosti a politického pluralismu, nalezneme 3 souhlásky T. Jan? Totalita. Totalita nebo totalitarismus. Ano, správně. Toto je za 2. Jedno známé slovo obsahuje 3 souhlásky N. Jeho synonymem je slovo jednotvárnost. Tak které to je? Se 3 N. Monotónnost. Doufám, že jsem výrazně řekl ta 2 N. Monotónnost. Pardon. To tady za 3. 3 T obsahuje slovo, které můžeme nahradit synonymem prospěchář nebo pragmatik. O které slovo jde? Má 3 T, Jiří? Utilitarista. Úplně přesně. Utilitarista, ano. Čili je to člověk utilitární. Souhlásky za 4. Speciální plavidlo s výkonnými motory obsahuje 3 stejné souhlásky R. Toto plavidlo se používá mimo jiné i k dálkové přepravě například plovoucích doků. Název plavidla? Jan? Remorker. Remorker, ano. Poslední to tady zapět. 3 stejné souhlásky C nalezneme ve slově, které označuje členy mnišského řádu reformované větve benediktínů. Jak tedy nazýváme členy tohoto mnišského řádu? Petr? Cisterciáci. Naprosto správně, cisterciáci. Tak, i když to u Petra už na postup nevypadá, tak má šanci na poslední prémii. Ve slově, které označuje činnou sopku ve střední části Mexika v mladovulkanické kordiliéře, nalezneme 3 P. Název této sopky, Petře? Popokaté Petra. Úplně správně. A berete? Peníze. Je to jasné, peníze. Abyste neodešel s prázdnou, což se vám povedlo. Jiří zvítězil v tom prvním kole 37 000 bodů a prémie k tomu. Petr, jak říkám,
sice odchází, ale prémie tu už má. No a druhým postupujícím je pan Jan, 17 000 bodů. No a v duelu začínají pánové Jiří a Jan z těchto výchozích pozic. Jiří 37 a Jan přesně o 20 000 bodů méně. Jiří tedy startuje. Za 18. Kterému druhu jídla se v gastronomii říká polpeta? Nějaká placka pečená. Bohužel, nikoli pečená placka. Je to sice placička, ale z mletého masa a důležité, že je v rajské omáčce. Tomuto kompletu se říká polpeta. Jene. Za 20. To Jan měl větší štěstí. A hned je ve vedení. Jiří. 22. Na začátku 20. století zjišťuje americký vojenský lékař Walter Reed, že žlutou zimnici, smrtelnou nemoc, již studoval na Kubě, přenášejí. Kdo? Komáři. Komáři, ano. A pozdější vyhubení komárů v Panamě umožnilo dokončit panamský průplav. Takové to mělo důsledky. Jene. 24. Do které řeky se vlévá německá řeka Sála, německy Zále? Nevím, do Dunaje. Do Labe. Jiří. 26. Jak se jmenoval významný polský spisovatel, autor románu Zaslíbená země, sfilmovaného režisérem Andrzejem Wajdou? Roku 1924 obdržel Nobelovu cenu za literaturu. Władysław Stanisław Reymond. Jene. 28. Při leteckém neštěstí u Otrokovic roku 1932 tragicky zahynul jeden z největších českých a evropských podnikatelů, který z malé obce vytvořil moderní město s promyšlenou architektonickou koncepcí. Jak se tento podnikatel jmenoval a o které město jde? Domnívám se, že se jedná o Tomáše Baťu a o Zlín. Úplně přesně. Baťa a Zlín. Za 30. Skladatel a dirigent Gustav Mahler složil 9 symfonií a řadu písňových cyklů. Kolik ale složil oper? Žádnou. Žádnou. Správně. Jene. 32. Tařice je rostlina, červ, pták nebo obec na Vysočině? Rostlina. Je to rostlina dvouděložná z čeledi brukvovitých. Ano, Jiří. 34. Jmenujte prvního Čecha, který vystoupil na nejvyšší horu světa Mount Everest. Rakuncaj. Leopold Sulovský to byl. Jene. 36. Granit, hlubinná vyvřelá hornina obsahující živce, křemeny a slídu, nese název? Žula. Žula, ano. Jiří. 37. Pro představu o prvních školních letech Barunky Panklové Němcové musíme zajet do kterého městečka? Do České Skalice. Výborně, ano, tam je škola Barunky. 16. Asi nejopěvovanějším naším rybníkem je Tálínský, známý též bohatstvím ryb a velkou kolonií Racka Chechtavého. A já se ptám, ve kterém okrese se nachází? Netuším, Jindřichův Hradec. Písek. Jiří. 40. Proč je pro ryby výhodná lesklá břišní strana těla? Umožňuje jim lepší pohyb pod vodou. Ne, ne, jsou to mimikry, nejsou ze spodu vidět proti vodní hladině. Jene? 14. Hvězda ve znaku jednoho města pochází z erbu pánů ze Šternberka. Leží na úpatí Nízkého Jeseníku. Uveďte jméno města. Šternberk? Šternberk je to, ano, tak jednoduché to někdy může být. Jiří. 43. Kolik pater měla Noémova archa? 15. Ne, podle božího návodu pouze 3. Jan. 12. Jmenujte alespoň jeden druh automobilových per. Listová. To je jeden druh, ano. To mi stačí. Pružiny, skrutné torzní tyče, to jsou další typy. Jiří. 46.
Banderovci bylo obecné označení příslušníků nacionalistické ukrajinské povstalecké armády vedené Stepanem Banderou, jež usilovala za druhé světové války o zřízení samostatného ukrajinského státu. Jak vlastně Bandera zemřel? Probojoval se do Německa a tam zemřel přirozenou smrtí. Nikoli, byl zavražděn agenty sovětské tajné služby. Jene, minuta do konce teď. 11. Kterou speciální oblastí se zabývá pomoložka? Ovocnářstvím. Ano. Ano, je to tak. Jiří? 49. Český paleontolog Josef Augusta se proslavil především jako popularizátor vědy. Spolu s jedním malířem vytvořili paleontologické rekonstrukce, které se staly obrazem dávného pravěku. Pro několik generací nejen u nás, ale i v zahraničí. Jejich knihy vyšly v desítkách jazyků. Kdo byl ten malíř? Burian. Ano, Zdeněk Burian. Jan? Za 10 tisíc. Kterým ženám se dříve říkalo preciózka? Emancipovaným. Ne, strojeným, afektovaným, nepřirozeným. Něco takového. Jiří. 52. Zasi tak smutná, kdo se má na to koukat, nic jísti nechutná, v hlavě máš asi brouka. Která skupina tato slova jako první zpívala? Olympik. Olympik, kdo jiný? Touto informací, která byla správná a přinesla vám nějaké body, zakončil pan Jiří druhé kolo. Zakončil na 20 tisících, což stačí ovšem pouze na druhé místo. I když prémie, ta vám zůstává, ale váš soupeř ten má přesně o 100 tisíc víc. Pan Jan postupuje do směnárny. Pan Jan obhájil tedy vítězství z minulého pořadu a možná, že si budeme muset zvykat na to, my si rádi budeme zvykat na ty sumy, se kterými se bude dostavovat do směnárny. Ovšem to nechci samozřejmě předjímat, co když zrovna třeba příště už se vám to nepovede. A navíc ještě nevíme, jestli budete vůbec postupovat do dalšího kola, protože jsme teprve na začátku směnárny, ale ta suma 328 tisíc vzbuzuje určitě obdiv. Tak puste se do té směny. 110 tisíc na rupii. Více než hodinový potlesk sklidil v roce 1988 Luciano Pavarotti v Berlíně za výkon v roli Nemorína v opeře Nápoj lásky. Kdo je jejím autorem? Netuším, Lohengrin. Caetano Donizetti je autorem Nápoje lásky. Další položku? 110 na rubl. Ve kterém západokanadském městě najdeme starou čtvrť Gastown s plynovými lampami a unikátními parními hodinami? Západokanadské město. Vancouver. Prosím? Vancouver. Vancouver, správně. Bývá uváděno toto město v ročenkách OSN jako údajně nejpříjemnější město k pobytu. Musíme to někdy vyzkoušet. No a 108 kam? Na korunu. Kritice se věnoval jako svému povolání. Stal se autorem teoretických úvah o podmínkách i možnosti národní české literatury. Žil v letech 1862 až 1892. Jak se tento kritik, esejista, publicista jmenoval? Zkusím František Savršalda. Prosím? František Savršalda? Ne. Hubert Gordon Schauer. Takže vám bylo souzeno 110 tisíc korun. Pane Jemné, já myslím, že teď je taková hezká příležitost, abychom trochu rozluštili našim spoluobčanům, co vlastně se skrývá za tím povoláním informatik. Tak je to mimo jiné správce počítačové sítě a další činnosti s tím. Čili je to něco, při čemž přicházíte do styku s nejrůznějšími informacemi tedy? Podnikovými. Ano, myslím. Podnikovými. Ne tedy informacemi všeobecného druhu, ne. Ale vypadá to, že skoro ano, protože ten váš záběr je fakticky velice široký a hlavně paměť vám taky dobře slouží. Vy jste mladý člověk ještě taky, ale taky ne. Ale paměť se pochopitelně dá taky trénovat. Důležité je, jestli náhodou chcete tu vaši paměť, která je, jak říkám, obdivuhodná, i vaše znalosti, zúročit dalším našem pořadu. Říká se do třetice všeho dobrého. Takže do třetice. A co když se povede po třetí? Ale nebudeme předbíhat, nebudeme. Tak budete mít teď starosti pravděpodobně s tím třetím pořadem, ale já vám přeju hodně štěstí, stejně jako soupeřům pana Jana. A to bude už příště.